Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude můj rok 2015. Vlastně vám do tohohle videa shrnu celý můj rok 2015, přímo ty měsíce, co se stalo a tak, takže jdeme na to. Začneme samozřejmě prvním měsícem v roce a to je leden. V lednu tu mám napsanou jenom jednu událost a to, že jsem se poznala s Poli. Poli může někdo z vás znát od Makiny 016, protože byly nejlepší kamarádky, teď už asi nejsou, ale natáčela Makina s ní videa a já jsem ji vlastně taky takhle poznala. No a já jsem si jednou přidala na Snapchatu, ona si mě taky přidala a jako napsala jsem jí a ona mi jako neodpovídala ze začátku a pak jsem jí napsala, že má hezkou kočičku. Ona mi odepsala a pak jsme si tak nějak začali psát a já jsem byla úplně hotová, že si prostě píšu s Poli, protože vždycky, když nevím, je to něco jako, nevím, máte nějakého oblíbeného herce třeba, nebo ne herce, to asi takhle se to přirovnat nedá, jako já jsem ji vlastně neměla jako za celebritu, to ne, jo, já jsem jenom, byla to pro mě taková, nevím, jakoby slavnější kamarádka, někdo ji zná a prostě když někoho poznáte takhle a už ho znáte, jenom ne vy, teď nevím, nechápete. Prostě to není jako, když poznáte nějakou kamarádku, berete ji jako za normální kamarádku, já jsem ji brala jako za takovou prostě, ani ne celebritu, ale za někoho víc než kamarádku, než obyčejnou holku, jestli mě chápete. Takže jsem z toho pár měsíců byla úplně na větvi, že si prostě píšu s Poli. A ona pak jako si taky se mnou psala samozřejmě a tak a poznali jsme se právě v lednu. Píšeme si to teď a beru už ji za tak úplně jako normální kamarádku, neberu ji za nějakou víc. Prostě já to mám takhle asi vždycky, že vždycky, když poznám někoho takhle neslavnějšího, protože ona není slavnější, prostě známějšího, nikdo, nejsem jediná, kdo ji zná, tak jsem byla z toho fakt na větvi a vždycky jsem se hrozně těšila, až se s ní začnu psát. A ku podivu jsem si myslela, že je úplně jiná a ona je úplně jiná, než jsem si myslela. Nemyslím to špatně vůbec, ale prostě je jiná, než jakoby jsem si myslela. No, takže tak. Ale jako, aby to nevyznělo špatně. Jakože je zlá nebo tak něco. No, není to bráno, jakože jsem si myslela, že hodná a ona je špatná. Není špatná, jenom jsem čekala, že je jiná, než jsem si myslela. Protože všichni lidi nejsou stejní a já jsem většinou jsem si myslela právě, že jsou takhle, že ona je to jiná. Chápete? Takže jsem řekla, bavíme se doteď, píšeme se, už jsme se teda i viděli, což se k tomu dostanu za chvilku, za pár minut a mám tě ráda, Poli. V únoru byla moje první soutěž ve zpěvu, bylo to v Sokolově a dostala jsem, jakoby, já teď nevím, jako čestný uznání, jo, čestný uznání. Moc se mi to nepovedlo, měla jsem strašnou trému, pak mi z toho bylo špatně, takže od té doby soutěže nemám ráda, ale už jsem se to začala nějak jako, už jsem se to naučila nějak přijímat, prostě nemůžu si říkat, že je to hrozný, protože já vlastně tam jdu zaspívat jen tak pro radost před lidma, ale já mám z toho vždycky strašnou trému, takže já jsem pak vystresovaná a proto nemám ráda soutěže a koncerty, ale když si prostě řeknu, že těm lidem je úplně jedno, jak já zpívám, tak se tím docela uklidňuju. Takže moje první soutěž nedopadla nějak extra dobře. Potom jsem v únoru začala jakoby chodit k takový, no, masérce taky, která mi hlavně jakoby měla pomáhat s tou migrénou, kterou já trpím už několik let a chtěla jsem se jich zbavit, takže mamka, jakoby jsme jezdili k takový masérce, která nás masírovala a snažila se přijít na to, jak mi pomoct. Myslím, že mi to nějak taky nějak zabíralo, jo, ona mi dávala totiž takový hořčí doplňky stravy, myslím. Prostě nejsou to žádný prášky, jsou to vitamíny. Hořčík, B12, vitamin E a takhle. To jsem začala brát, chvíli mi to pomáhalo, pak to zase přestalo, tak jsem zase brala jiný vitamíny, ty taky chvíli pomáhaly. Se to přestalo, jako
fungovat, myslím. Protože u mě tady to vydrží málo kdy, vždycky to mám jenom na určitý čas a pak to se pomine, což je strašně mě to štve, ale no, bohužel to tak je. Ale začala jsem jakoby v uvozovkách léčit moji migrénu, začala jsem chodit tam se mastírovat a chvíli to pomáhalo, jak jsem už říkala, a prostě jsme se tím začali opravdu zabývat. V březnu jsem se rozhodla, že začnu cvičit, protože se mi nelíbily moje nohy, respektive moje stehna. Takže jsem se rozhodla, že začnu cvičit. Výsledek? Žádný. Cvičila jsem teda měsíc, na YouTube jsem se normálně našla cvičení na stehna, to jsem cvičila, necvičila jsem každý den, cvičila jsem jednou dvakrát týdně, jednou možná i třikrát týdně. V začátku jako to moc nebavilo, ale pak ono, když už se do toho zažerete, tak už to docela, když to pak cvičíte, pak dlouhodobě, tak už vás to docela i baví, jo, pak když se do toho dostanete, jo, nejedla jsem teda jako nějak zdravě, to ne, protože já jsem fakt chtěla jenom posilnit trošku to stehna, no, že jsem vlastně viděla i takový motivační video, což mě docela nakoplo, takže jsem si říkala jako, no, ty stehna bych chtěla, jako já na sobě třeba jako hledám chyby, jo, i když bych jako neměla, a třeba jsem si říkala, ono, když vidíte, taková holka má takovýhle stehna, si řeknete, wow, to je hezký, ale nemůžete to mít, nebo prostě, ale já mám hubený stehna, já nevím, ale ono, když se kouknete před zrcadlo, zblízka a z dálky, tak ono, to je docela rozdíl. A taky záleží, jak jste oblečený, v čem jste oblečený, a já nevím, ono totiž, když jakoby máte kratěs, tak to nevypadá tak, jako když ty kratěsy nemáte, vypadá to tak divně. No, takže já jsem ale teda cvičila měsíc. Výsledek jsem nenašla žádný, jako že bych fakt měla nějaký hubenější stehna nebo tak, to ne. Já teda tlustý stehna nemám, protože já jsem si nemyslela, že jako jsem chtěla, jo, mám tlustý stehna, ne. Jenom jsem je trošku chtěla spevnit. No, takže jsem měsíc cvičila, což mi nějak nepomohlo, ale tak aspoň jsem cvičila, což je dobrý, že jo. Potom jsem se rozhodla, že si v uvozovkách obarvím vlastně na černo, takže jsem si koupila od Vietnamce takový to tužidlo, který bylo úplně hrozný. Si nekupujte, protože to bylo fakt strašný. Já jsem si to dala na vlasy a směla jsem to, ty vlasy jsem měla tak tvrdý, hnusný, hned se to umylo. Večer jsem si měla vlasy a hned byl šlo pryč, takže to nikdy nezkoušejte, nebo za mě to je úplně strašný, jako dáte za to asi 30 teda korun, není to nějak drahý, ale vůbec mi to za to nestálo, bylo to fakt hrozný. Ne. No a protože jsem chtěla nějakou změnu s vlasama, tak jsem chtěla ombre, blondětý, protože jsem to viděla i u Nici. Dřív, pokud jste ji sledovali, tak před 3 rokama měla to blondětý ombre a mně se to hrozně líbilo. Měla tady i takový ty pramínky blondětý, mně se to strašně líbilo. Mamka mi říkala, ne, nebarvi se, protože prostě barva. Mamka mi nechtěla nikdy dovolit barvu na vlasy, ale já jsem hrozně chtěla blondětý ombre, takže jsem prostě hrozně chtěla blondětý ombre. V tuhle dobu jsem asi dosáhla těch prvních 100 odběratelů, já to přesně nevím, protože jsem si to nějak nepsala, nějak nezaznamenávala, ale měla jsem to v té době, že každý 3 měsíce mi přibyly 100 odběratelů, každý 3 měsíce jsem měla dalších 100 odběratelů, takhle. Takže asi jsem měla 100 odběratelů a byla jsem ráda. V dubnu se založila moje facebooková stránka, kterou mi založila moje kamarádka Aja, s kterou se znám se soustředění zpěvu. A můžete se kouknout na tu facebookovou stránku, vždycky je to v infoboxu dole. Tenhle měsíc jsem se začala bavit víc s mýma kamarádkama nebo spolužečkama Verčou a Petrou a jako vím, že nikdo neznáte, ale je to něco, co se událo v mém roce? V roce 2015 v mém životě. Takhle. A jak už jsem vám říkala, že jsem chtěla změnu, tak už jsem zase přišla na jinou barvu a chtěla jsem fialový vlasy. Takže jsem hledala všude po internetu fialový vlasy, jsem si to vyfotila, fakt jsem hrozně chtěla si obarvit vlasy na nějakou jinou barvu než na moji hnědou. A hrozně jsem to udělala po fialový. Fakt jsem jí hrozně moc chtěla a když jsem viděla prostě ty obrázky, tak jsem si říkala, jakou asi budu chtít. A už jsem si to prostě fakt plánovala, jakou chci. No a v květnu jsem se dočkala, barvila jsem se na fialovo, ale já jsem se nejprve chtěla obarvit u kadeřnice, což je mojí mamky spoužačka.
ale ona neměla žádný přeliv takový, který jsem chtěla já a barvu jsem nemohla mít. A nechtěla, ona mi jako říkala, že barvu by mi udělala pramínky. A já jsem pramínky nechtěla, protože když už tu barvu chci, tak na celou hlavu. Takže jsem si vybrala v obchodě jako i přeliv, který dala jsem, měla jsem ještě dlouhý vlasy, takže jsem si vzala asi 6 nebo 7 těch kapsiček takových malinkých, snad za 10 korun. Je to barva od Marionu, měla jsem Hot Plum, nevím přímo číslo, ale ukazovala jsem to zrecenzováno, nebo mluvila jsem o tom, nevím, to už taky dávno, někdy v květnu. No, v květnu to bylo, ale nevím, v jakém zrecenzováno. No, každopádně jsem si obarvala ty vlasy, moc to teda nešlo nějak extra vidět, ale nějaká změna tam byla a na fotkách to šlo hezky vidět, takže já jsem byla úplně nadšená, protože jsem měla fialový vlasy a hrozně jsem je chtěla mít na pořád a fakt jsem za ně byla strašně moc ráda. V květnu taky byla akademie mojí školy, která vlastně už byla pro mě poslední, protože další bude, až já na základce už nebudu. No a ta byla super, fakt jsem si ji užila. Proč jsi přišla pozdě? V červnu jsme pokročili v tom, jak jsem říkala, léčení ty migrény a chodili jsme k takovým pánovi, začali jsme k němu chodit a on tam má plasmu, což je takový přístroj, který vám ničí parazity v těle a fakt jsem viděla, že mi to pomáhá. Fakt mi to pomáhalo, třeba mě i 3 týdny, myslím, jednou nebolela hlava, což je fakt pokrok, protože mě jednou vždycky týdně bolí hlava, nebo bolela, teď už jako to nemám, tak že jsem měla třeba jenom v pondělí, mě každý týden bolá hlava a bylo to fakt strašný a já jsem chtěla, prostě už fakt potřeba jsem pomoc, takže jsem začala chodit na tu plasmu a ta mi fakt pomáhala. V černu byl taky youtubering, kde jsem se potkala, jak už jsem tady zmiňovala, s Poli. Taky jsem se potkala ještě, vlastně ona tam měla takovou partu kamarádů. A tam jsem se potkala ještě s Martinem, s Danem a s Maky Brabencovou, který tam s ní byli. Taková jsem se s nima nějak nebavila, protože jsem ji neznala, úplně jsem se dost styděla. Takže jako jsem byla ráda, že tam ta Poli je, takže jsem se tam bavila s Poli, my jsme tam teda nebyli spolu nějak dlouho, my jsme tam snad 4 hodiny jsme byli spolu. Youtubering byl fajn docela, teď konci taky v 2016, ale já tam už nejedu, protože to je nějak v dubnu nebo přesnu, což je blbý, já jsem tam jela, protože to byly prázdniny a je to v Praze, takže Prahu mám daleko, takže když byly prázdniny, tak to ještě šlo, ale když nebudou, tak je to blbý. A úplně mě to nějak extra nenadchlo, ten youtubering, jako bylo to fajn, ale asi bych jela radši na nějaký forfans nebo signtube nebo cinetube, záleží, jak se to čte. No a začaly prázdniny, což se přesouváme k měsíci červenci. Protože se mi ta fialová fakt líbila, tak jsem se chtěla znova obarvit, takže jsem se šla koupit ten přeliv, ale oni už tam tuhle barvu neměli. Takže jsem si říkala, ale já se chci obarvit, tak na jakou barvu? Takže teď vlastně nastala diskuse, na jakou barvu se půjdu obarvit, nebo si vyberu tu barvu a mám se vám nabídla, nebo nabídla, napadlo, že by se mohla zkusit takovouhle tu červenou. To byla jaká, tyjo, šery to byla. Takže třešeň, višeň. A já jsem si ji teda vzala a obarvila jsem se na červeno a ta barva byla taky hodně super. Jako vydržela mi o dost díl než ta fialová a šla taky o dost víc vidět. No a potom jsme jeli na dovolenou, z čehož máte i vlog, já jsem si dovolenou strašně užila, bylo to na Mácháči, kde jsem poznala, nebo poznala ne, kde se mnou přijela i Alice, což je moje kamarádka, kterou znám už asi 3 roky nebo 2. Známe se, protože jsme byli obě dvě faninky Five Angels, já jsem doteď, ona už jako ne tolik, ale tak je. A tak jsme se poprvé setkali, že ona se mnou přijela a pak já jsem zase jela za ní nějak o 2 dny později a užili jsme si to. Potom jsem se chtěla ostříhat, ale já jsem furt nevěděla, jestli se pak půjdu ostříhat, protože se mi hrozně jako na jednu stranu líbily ty moje vlasy a na jednu stranu se mi nelíbily a já jsem se bála,
že se mi bude stýskat po těch dlouhých vlasech. No ale pak jako říká mamka, jo, bude to lepší. A já říkám, jo, ale ty to. A teď jako mi říká, jo, tady ten culík ti fakt sluší s těma dlouhýma vlasama. A jako to mi fakt moc nepomáhlo, protože já fakt jsem byla z toho zoufala, jestli se fakt budu ostříhat nebo ne. No ale nakonec jsem se rozhodla a jak vidíte, tak jsem se asi ostříhala, jinak bych neměla takový tak krátký vlasy, že jo. To by jsem asi z dne na noc fakt neměla, takže jsem se šla ostříhat k mý sékře, která je vyučená kadeřnice, takže mě ostříhala. Nechala jsem se ostříhat, ukázala jsem jí fotku podle Anet Partový a jako hrozně se mi to líbilo a byla jsem úplně maximálně nadšená z toho, že jsem si fakt ostříhala vlasy. Jo, to mě vlastně došlo, že já jsem si je ostříhala ještě před dovolenou, ještě před tím, než jsem si je barvila, jo. Že ono, já vám to tady neříkám postupně, já jsem to tam psala, jak mě to prostě napadlo, co se tak nějak stalo, jo, takže není to úplně po pořadě. Taky jsem se tady v tom měsíci začala víc bavit s mojí sestřenkou, nebo s mojí sestřenky dcerou, Kristýnou. V srpnu jsem jela zase na Five Angels po delší době, co a po roce, po 11 měsících přesně, abych vám to řekla. A hrozně jsem si to užila, taky máte z toho vlog a já mám fakt ty holky strašně moc ráda. Já jsem ráda, že jsem je zase viděla a teďkon asi dlouho zase nepojedu, protože žádný koncert poblíž nemají. Celkově teď žádný skoro nemají a docela mě to mrzí, protože bych je zase ráda viděla. Taky už začíná být konec léta, což nastávalo to, že za chvilku půjdu do školy, což bylo něco strašného, určitě to všichni známe. No a já jsem se netěšila tak moc do školy, že jsem přemýšlela o přestupu na jinou školu. Nakonec jsem teda zůstala, bohužel, a není to tím, jakože bych, jako to říkám bohužel, jakože se to nepovedlo, ale já jsem prostě nesebrala odvahu na to jít na jinou školu, protože vlastně já chodím semka do města mýho, tam na školu, na základku a jinak bych musela jezdit do jiného města na školu a ještě pořádně jsem nevěděla jako na jakou. A já jsem se hlavně hrozně bála jako toho, abych zapadla, že tam jsou jiní lidi a já se jako hrozně nerada seznamuju s novýma lidma. Jako zároveň se ráda s nimi seznamuju, ale na jednu stranu, když je neznám a jste tam sami, tak je to docela blbý, takže jako, ale já když jsem viděla prostě, jaký to teď bude v tady tý třídě, tak jsem si prostě říkala, že asi pak přestoupím a nakonec jsem teda říkala, no tak uvidím v září. Září to nebylo nějak moc extra dobrý, ale nesebrala jsem odvahu na to přestoupit. A řekla jsem si, že v 9. už to pak vlastně stejně bude dobrý, takže to zvládnu. Čekala mě taky jedna radostná událost a to, že já jsem se vlastně zapojila na Instagramu do soutěže Rimmel London o řasenky 2 Wake Me Up, Wonderful Wake Me Up, takovou tu tmavě zelenou a tu světle zelenou a vyhrála jsem to, byli jsme snad 3 výherkyně a byla jsem za to úplně hrozně moc ráda. Sice mám řasenek dost, ale já jsem prostě už jenom to, že jsem vyhrála, tak jsem z toho byla úplně hůl. A mám teda doma tu zelenou světla a tu tmavě jsem dala mamce k Vánocům, protože nepotřebuji mít 2. A tak jsem si nechala tu světle zelenou, vyhovuje mi a používám ji doteď. Pak jsem tak nějak přemýšlela o tom, že Kristýna se stane mojí nejlepší kamarádkou. Je to jako zní, že by to mělo být nějaký rozhodnutí života, ale já jsem vlastně nějak už se přestala bavit s Eliškou, nebo ne, přestala bavit, ale už jsme se přestali stýkat, protože Eliška je o 2 roky mladší, takže my jsme ještě spolu vlastně, já jsem byla na druhém stupni, ona na prvním ještě minulý rok, v tom srpnu, no takže jsme se moc nescházeli a s Kristýnou jsem začala hodně vídat, i máte s ní jedno, myslím, 2 videa. A začali jsme se hodně vídat, hodně bavit a Kristýna se potom stala mojí lepší kamarádkou. A ku podivu se v té době, kdy já jsem fakt přemýšlela, že asi už umí novou nejlepší kamarádku, se rozpadl Fame Team, takže mi přišlo, že Terry a Gabča bylo něco jako já a Eliška. V září začala škola, jak smutná událost a musela jsem jít do 8. třídy. Opět jsem se obarvila na červeno, jak můžete vidět, já nevím, jak to vidíte, já už to mám docela vymytý, ale možná na videu pořád mám nějaký odlesky do červena a ta barva nehorázně dlouho drží. Takže pokud chcete nějaký přelev, který vám absolutně nezničí vlasy, je tam dokonce i keratin a aloe vera, tak vám doporučuju tady ty od Marion, protože ty jsou naprosto skvělý a vydrží
Oni teda spíšou snad maximálně 10 umytí, ale mě už to drží asi tak 50. umytí. Je to skvělá barva, nemůžu se tobě nachválit. V říjnu mě čekala další soutěž, která teda už nebyla solová, protože jako mohli jste tam mít i solo, ale byla tam dost velká konkurence a já už jsem nechtěla vystupovat solově, protože to pro mě bylo docela náročný. Hlavně jsem byla s tou úplně, prostě nebyla jsem ráda, když jsem zpívala solově. Takže jsme zpívali skupinu, byla jsem teda se skupinou, i tak jsem byla strašně moc vynervovaná. Nevyhráli jsme teda žádný místo, ale nevadí. Naše paní učitelka říkala, že to nechápe, že jsme byli lepší, nebo my jsme vlastně byli jediná skupina, v té kategorii skupina jsme byli jediní. A nedali nám žádný místo, což paní Čelka jako nechápe. Byla z toho naštvaná, ale nevadí. Mně je to vlastně úplně jedno, jestli nějakou soutěž vyhraju, protože já jsem na jednu stranu jako říkala jsem si, protože kdybyste vyhraje, tak jedete na další. Jedete do Prahy nebo do Brna nebo do Plzně. No, mimochodem v Brně teda byl i Štěpán Urban The Superstar a on to vyhrál. To byla vlastně ta Porta, myslím. No a tam bychom vlastně taky šli, ale teda nevyhráli jsme vůbec jako, že jsme nedostali žádný další místo, což mi na jednu stranu nevadilo, nemusela jsem se dál stresovat tím, že budeme vystupovat ještě v Brně, je to ještě horší, nebo v Praze, nebo právě v té Plzni. No, takže jsem na jednu stranu zase byla ráda. V říjnu přicházel do kina film Fakuj pana učitele 2 a já jsem na ně strašně chtěla jít, protože Fakuj pana učiteli jednička vlastně, tak ta se mi strašně líbila a úplně to miluju, když jsem viděla ty ukázky dvojky, tak jsem na ní strašně moc chtěla. V listopadu měl táta narozky, což jako není nějak významný, ale prostě měl narozky a byla to hezká oslava. My jsme vlastně šli do restaurace a já mám ráda, když se takhle jakoby sejde celá rodina, nebo ne úplně celá, ale nějaká část rodiny a třeba jde na večeři. Tak to jsem prostě musela dát, no. Potom jsem se dočkala a rezervovali jsme místo na Fakuj pane učitele 2, na kterou jsem chtěla jít s mojí kamarádkou Verčou. V prosinci jsem měla já narozky, bylo mi 14, ještě furt se nemůžu zvyknout na to, že mi je 14, pořád mám v hlavě za to, že mi je 13, ale je mi 14, wow, velká holka, ne. No a hrozně jsem se těšila do toho kina, měli jsme do Chebu, bum, Verča měla horečku a mamka ji nepustila, takže jsme nikam nejeli, protože jsem nechtěla jít sama. A zase s rodičem, já jsem fakt chtěla jet s tou Verčou, protože jsme se na to hrozně těšili. Teď už vlastně v kině vůbec není Fakuj pane učiteli 2, takže jako furt si to vyčítám, nebo nevyčítám, ale jsem z toho pořád hrozně smutná, že budu muset třeba čekat ještě půl roku, než ten film vůbec bude na internetu. Jo, jako fakt já to potřebuju vidět a já to neuvidím, chápete to? Je to pak smutný. Samozřejmě to, na co se v prosinci čeká, Vánoce, já jsem si moc užila, zase jste měli vlog z Vánoc, který se vám taky očividně líbil, protože u něj bylo jako docela dost naběhly ty lajky, takže za to vám děkuju. Druhý den po Vánocích se stala pro mě hrozně moc velká událost vlastně co se týče YouTube, protože mě začala odebírat Terry Blitzen. Ne, nedělám se srandu, já jsem normálně brečela štěstím, nekecám, protože to je něco tak úžasného, jako který je prostě jméno nejoblíbenější youtuberka. To je můj vzor. A už ji sleduju hrozně moc dlouho, třeba 3 roky. A mám ji hrozně ráda a já nevím, od kolika odběratelů ji odebírám. Já se nepamatuju, kolik měla odběratelů, nevím, třeba 8 000. 10 000 mohla mít, nebo 8. A já jsem ji začala odebírat a teď má nějak 200, přes 200 000 a prostě když vás začne někdo odebírat, někdo takový, kdo má oproti vám strašně moc odběratelů, 200 000 prostě, ona má z holek youtuberek nejvíc. A ona odebírá mě, chápete to, odebírá mě tady vůbec, já to prostě nechápu doteď. A jako jsem jí za to strašně vděčná, jestli se tady koukáš, tak ti strašně moc děkuju a úplně jako takhle to je, takhle tohle, protože je to neskutečný a fakt je to něco, jako by vás někdo pochválil a řekl vám, to co děláš dobře. A je to fakt pro mě něco účastního a jako když jsem to dávala třeba na mé story nebo tak, že já jsem to musela hned čem říct a tak.
Tak mi někdo třeba psal, jo, gratuluju k tady, tak bych dostal nějaké ocenění, ale teda skutečně moc ti tady děkuju. Děkuju. Potom Silvestr a poprvé jsem ten den použila žehličku, protože jsem si zkoušela taky lokiny podle Nici, co dělala taky už hodně dávno, prostě si takhle zamotáte vlasy, přejdete žehličku a udělám taky hezký vlny, teda pokud nemáte úplně extra slabý vlasy jako moje mamka, mně to šlo, ale když jsem se to nesalakovala, tak mi to moc dlouho nevytržilo, ale to nevadí. Aspoň jsem to vyzkoušela. No a to je vlastně konec celého videa. Tohle byl celý můj rok 2015, tady to bude asi další video, protože jako shrnout rok 2015 do jednoho videa není toho zrovna málo, i když teda jako ono, já tam nemám moc těch věcí, když si tak všimnete. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že i váš rok 2015 byl skvělý jako ten můj a že ten 2016 bude ještě lepší, se to tak říká, takže doufám, že ten 2016 taky takhle užijem. A mějte se krásně a ahoj.